Dobrý den, žáci. V tomto výukovém videomodulu si ukážeme, jak nasimulovat elektrický obvod v počítači pomocí softwaru Tina pro Windows verze 6.0.1. Nyní umístíme do simulačního pole jednotlivé prvky dle zadání obvodu, které najdeme zpravidla v záložce základní, popřípadě v jiných záložkách. A to tak, že si vybereme odpovídající symbol, klikneme levým tlačítkem myši, najedeme na odpovídající pozici s tím, že dle zadání máme měřit napětí na všech prvcích a umístíme levým kliknutím danou součástku na simulační plochu. Pokud chceme součástku otočit, klikneme pravým tlačítkem myši a vybereme odpovídající natočení. Stejným způsobem pak umístíme ostatní prvky obvodu. Místo napěťového zdroje použijeme baterii a proudový zdroj najdeme v záložce zdroje pod symbolem generátoru proudu. Dále umístíme voltmetry pro měření napětí, a to tak, že je dáme k jednotlivým rezistorům paralelně. Je třeba umístit popisek tak, abychom mohli následně přečíst změřenou hodnotu. Nyní jednotlivé součástky propojíme, a to tak, že najedeme na vývod součástky, až se kurzor myši změní v jakousi navíječku, klikneme levým tlačítkem myši a vytahujeme vodivé spojení. Pokud se stane, že vyvedeme vývod nevhodným směrem, lze se jednoduše vrátit původní čáře a následně pokračovat správným směrem. Součástku pak propojíme vodivě tak, že v okamžiku, kdy se změní kurzor myši z navíječky opět na ukazatel, klikneme levým tlačítkem myši. Pokud chceme vodivě propojit stávající spojení, najedeme kurzorem myši na odpovídající místo a klikneme levým tlačítkem myši. Stejným způsobem pak propojíme i ostatní součástky. Vytvoříme-li nevhodné spojení, stačí kliknout levým tlačítkem myši a dát delete, nebo pravým tlačítkem myši a smazat.
Nyní obvod uzemíme, a to tak, že zem připojíme buď na zápornou svorku zdroje nebo k uzlu, který je s touto svorkou propojený. Nastavíme hodnoty jednotlivých prvků dle zadání, a to tak, že dvakrát klikneme na hodnotu, respektive dvojklik, neboli double click, a hodnotu lze zadat z klávesnice. Odpovídajícím způsobem nahradíme i popisku. Přičemž hodnotu napětí měníme hodnotě napětí a hodnotu odporu v hodnotě rezistance. Hodnotu proudu pak DC úroveň. Pokud máme vše připraveno, můžeme spustit simulaci. Ta se spouští tlačítkem se zeleným kolečkem, přičemž lze dodatečně zvolit charakter proudu, v našem případě stejnosměrný. Spustíme simulaci. Jak je patrné, hodnoty napětí nám vyšly stejně jako hodnoty při výpočtu, přičemž hodnota na voltmetru 2 je záporná, což je způsobeno tím, že jsme předpokládali opačný směr proudu, ale to se dá vyřešit jednoduše prohozením svorek měřícího přístroje. A lze konstatovat, že hodnoty provedené výpočtem a simulací jsou stejné, takže jsou správně. A to je vše.